Jdem se podívat na nějakou tu mapku. Samozřejmě, že to jsou mapky od různých lidí. No, doba kamena a tak dále, to je moje test. Takže mám tady něco jako, mám ne něco, mám tady jako parkour. A parky tady nejsou, dobře, tak mý vorblede. Jo, takhle vypadá můj skin. To jsem si zrovna koukám, se to pěkně seká. Moment. Stáhneme detaily. Difficulty si dáme pryč, takže na parkour to nebude potřeba. Fancy grafik ne. Na to už to bude dobrý. Jo, ještě bych si to mohl přehodit. Jo. Tak. A tady máte můj zadek. No. Takže jsem na nějakém jakémsi ostrově, kde si neznámo v moři, jak se to všelijak boří. A co tady? Tady vůbec nic, to je začátá mapa, takže trošku fail na začátek. No, takže Mace Runner. No, tak se podíváme uteč z vězení. Já už jsem to zkoušel. Co to je? Jo. Takže toto je vězení, kterého vlastně máte utíct. Tady jste začínali a já jsem předtím, možná, že se to fakt bude drbat, tak se omlouvám, zkoušel tamhle ty dveře. Je tady jednička, dvojka, čtyřka, všechno možný. Tak, no. Tady jsem si nevšiml. Tady ty boudy. Jídlo, inventář. Jsem to totiž tady vykuchal. Tohle jsem teda nevykuchal. Poušny. Dobře. Máme syrové maso. Vezmeme si něco na cestu. Zapneme si příšery. Moby, tak. Jo, a taky se... Garnet. Jsou kytky, myslím. A... Páč. Aha. Já jsem to pochopil blbě. A měl mám utít z vězení, dobrý. Ej, nic není, co je tady. Jablko potion. Vodní potion. Boty, a? Takže jednou. Jednou boty a jednou kalhoty. No. Což na sebe naházím. Helmu tady nemají. To měli asi... Víte mi... Runner. Předměty pro útěk. Tak, na co je ten potion? A, nemá žádný efekt. No, takže se podíváme po bludišti. Správně jsem měl tady nějakou dobu strávit v vězení. A pak teprve nějak utéct, takže... Ježišmarja, jsem jaksi nějak nepochopil. Pardon. Začíná mi bolet ruka. Takže jo. Snad se rozběhnu. Než kubej se. Dá se to ještě nějak stáhnout. Ježíš Maria. No prdlajs. Tak. Co se nestalo? Creeper vyboural to, co měl. Já se musím teda dožrat. Dobrý, tím mě to ulehčil.
fakt se to drbe. Takže... doufám, že vám se to moc neškube. Ten stream slepá. Ale ne blbá. To ještě zkusím poladit s hrou. Mám totiž na pozadí nejspíš něco puštěnýho. Split control. Auto jump. Tady nic není. Render distance. Tak to bude stačit. Jo. A už jde. A už je dobrý. A už to šlape. No. Takže slunce se nám rozhodlo vyjít, ale já nemůžu vyjít z toho bludiště. Ježiš, teď jsem chtěl jít sem. No. What the hell? Víte, kudy cesta domů? Další slepá. Vezmem tudy. Hele, co jsme to našli? Co pak tady je? Klíč? Krupáč. No. Je super. Se rovnou vezmu do ruky. Takže cesta vede dobře. Máme další bedna. Tady je co? Neskákej, tady není nic. No, slepice. Kde je slepice? Tam je život. I svoboda. Je string. Pavouček cípnul na slunce. Na slunečnici. Tady to je taky slepý. Slepice tam bude svoboda, tak jo, tak se tam podíváme. Hlavně se. No. Kam utekla? Potvoro. To byla asi halucinace. Kde spíš? Jo, tak to tady je, to zgrifuju. Jsem tady. Nejrozumější bude, když bych to... No tak, je sklouzávaj prestiž. Tudy. Jo, těch 2000 levelů, abych nezapomněl, to dostanete... A? Ty víš kudy? Co? Kam jdeš? Mám jít za tebou? Nejdu. To byl dozorce. No. Asi hledá klíče. Jako já. Já teď chodím v kruhu. No snad není možný. Nejsem už taky byl, dobře. No. Umí hadr lítat. Hop. Tak tam vás. No to bych šel zase zpátky, zase mi nechce. Já to udělal ten dotyčný celý skoblu. Tu se hlavně zjistím. A vy zjistíte se mnou. Jak je to vůbec veliký? Haha. A kam se to vůbec prokopu, když mám ten klíč omezený?
Ne, tam nejdu. Slyšíte? To byla kráva. Která mléko dává. A svoboda! Dobře. Tak. Svoboda. To sice je fajn. Ale to bych šel. Co to tam dupe? No. Dobrý. Ještě bych nezabloudil, že jo. No, já jsem zabloudil. Ne, dobrý. No tak pojď. UPI je. Pojď. Vítejte na svobodě, takže... Ježiš, do vzorce. Pryč. Dobrý. Do vzorce si mě nevšimá. Ještě se podíváme na jednu mapu. A tento kratičký stream ukončím. Podívám se tentokrát na parkour. Ne, na parkour. Úplně normálně. Jump and run. No, no to je co? To je zrovna ta mapa, která... Ne, hele, vyčka. Runner, parkour, parkour. No. Jak vidíte, jsou tu zombici. A on nechce utíkat, to jsem skrčenej. Nejsem. Tak utíkej. Chci skočit do ty díry. Ne, vlastně, tady je začátek. Jo, musím. Abyste se mohli podívat, jak to tady vůbec je. Tak, tady máte začátek. Sem musím skočit. Tak. Jo. Dobrý. Master si ublížil. Jo, a zase. Okej. Okay. A zase, tak ty pojďte, po koliká ty tam vylezu. Jedna, dvě, tady. Tak, po třetí samozřejmě. No, teď co? Teď musím opatrně sem dolů. Jej, dobrý. A další žebřík. Přece parkovista. Hej, slest. Dobrý. Tam mi to ale jde, že? Level 1. Jaj. No. Tak pojď, zombiku. No pojďte, čuču.